ze zimního lyžování na Krucemburku. Jak vidíte, sjezdovka je plně připravená. Děláme zajížďku, aby to lyžaři měli připravený. Mám s nich až v prdeli nasypaný. Ale tam to pojede, kamaráda. A tak no. Ale tadyhle to je rozjezdovka. Pojď tamhle na ten kraj. No tam to pojde. Natáčí to? Yes. Jdeme na to. Ty moc zatáčíš. Jo. Rukavice jsou podstatný, který nepotřebuje. A máme tady dalšího jezdce na trati. Tut. Jezdec z estonského města Kunda. Tut, tut, tut. No musíš si chytit, dobrý, a chyt si madlo. Ano. Madlo je základ. A odjezd. Já měl vzít i boby. Jo, tady na tom jako malý jsem se vyřádil, ty vole. Já fakt měl vzít i boby. To jsem blbý. No, Bobby, to by bylo super. Nebo fajn? Nebo hledíš si ale takhle? Ne. Žádný to si nevím. Máme další jezdec na trati. Pan Polecký, jsem na tom 20 let neseděl, volové. Hrzy, pičo. Ne, že mi rozkradeš motorky, vole, než dojedu, vole. Užo. Bude. Ty vole. Pan Polecký moc brzdí, jo. Já už jsem jel. Já myslím, že když to nechám volně. Takže něco se ještě tam hrne. Tak to bude pěkně záběr. To musí začít úplně jinak. To musí být sám. Já to budu rozdělat. Já no, jsem teďko rejža. Budeme postupně přicházet. Já jsem rejža. Ty musíš říct. Milá Martinko, přijde druhej. Je nám to moc líto. Přijde třetí, rozumíš? Záběr na ně nejzít, ne na nás. No já jak to natačím celou dobu, víš? Tak to začím točit znova. To zvuš? To byla příprava. Kolec klasku. A kdyby něco, tak si lehni, to rozloží si váhu, já proto se nejdu. A tady je to taky mělší, ne? Ten půl metr je až tam, ale přesně jak tam byl venku. No. A já to neslyším, že by to lupalo. Jo, tam jak jsem stál, tak na zpět můžeme trafit. Ale tady to nepraská, co vidíš? Tady byste mohli bruslit. Ne, to asi ne, vole. Ale nějaký pešky běhal nebo něco. Ale jde tam, kde je Vinky. No.
Hele, hele. A i tak jdeme zhledu, kde jsem půl ještě. Telefonuje? Na ledu? Já se asi pohčil. Doufám, že to donesu aspoň do umyvadla. Teď jsi nechcel do umyvadla, protože Peťa byla na toaletě a tak já musel do umyvadla. Jo? Ano. Tak já musí takhle. No víš, že jo, nálepší záležitá. Ty já jsem je chtěl vzít právě pro tenhle počin, mě to napadlo a pak jsem na to úplně zapomněl. Paráda. Díky, paráda.